1. září 1939. Po falešném obvinění, že Poláci zaútočili na německou rozhlasovou stanici, zahajuje nacistické Německo takzvaně odvetný útok proti Polsku, který vyvolává druhou světovou válku. Polsko se ocitá ve válce na dvou frontách, když je 17. září napadeno Sovětským svazem z východu. Varšava se oficiálně vzdává Němcům 28. září a o den později si Německo a Sovětský svaz v souladu s tajným protokolem k paktu o neútočení Polsko rozdělí. Po porážce polské armády Němci bezohledně utlačují Poláky, které považují za rasově méně cenné. V týdnech následujících po německém útoku na Polsko zastřelí německé vojenské jednotky, policie a SS tisíce polských civilistů, včetně mnoha představitelů polské šlechty, duchovenstva a inteligence. Přibližně 1,8 milionu Židů, kteří zůstali na území okupovaném Německem, je uvězněno v getech a po německé invazi do Sovětského svazu v červnu 1941 je více než 3 miliony polských Židů deportováno do nacistických koncentračních táborů. Jedním z takových táborů je Stutthof a jednou z jeho nejznámějších dozorkyň se stane Jenny Wanda Barkmann. Jenny Wanda Barkmann se narodila 30. května 1922 v Hamburku, který byl tehdy součástí Výmarské republiky, která v Německu vládla v letech 1918 až 1933. Barkmann bylo 10 let, když se v lednu 1933 dostal k moci Adolf Hitler a nacistická strana. Brzy poté se stala členkou Svazu německých dívek, což byla ženská sekce Hitlerjugend. Tyto organizace vedené Baldurem von Schirachem byly hlavním nástrojem používaným k indoktrinaci mladých lidí nacistickou ideologií. Formovaly tak přesvědčení, myšlení a jednání německé mládeže. Zatímco v lednu 1933 měla Hitlerjugend přibližně 100 000 členů, do konce roku se jejich počet zvýšil na více než 2 miliony. Židé nesměli do těchto organizací vstupovat. Chlapci a dívky byli vedeni k rasovému uvědomění a fyzické zdatnosti, aby mohli budovat novou budoucnost Německa. Často se účastnili shromáždění a pochodů nacistické strany. Protože Hitlerjugend a jeho ženská sekce Svaz německých dívek byly nacistickými představiteli považovány za plně árijské organizace, byl v jejich řadách podporován předmanželský sex. Ze srazu v Norimberku v roce 1936, kde bylo přítomno asi 100 000 účastníků mládežnických organizací, se 900 dívek ve věku od 15 do 18 let vrátilo domů těhotných. Členství v organizaci představovalo značný časový závazek, který interferoval s dalšími prioritami jako kostel a škola. Během těchto setkání byli členové povzbuzováni k tomu, aby se vzdali své individuality, nosili stejné uniformy, zpívali stejné nacistické písně a účastnili se podobných aktivit. Toto časové nasazení a pravidelné vystavování nacistické ideologii oslabovalo vliv rodičů, učitelů, náboženských představitelů a dalších hlasů autority. Ve skutečnosti Hitlerjugend a Svaz německých dívek své členy dokonce vybízeli, aby svým vůdcům hlásili, co se děje v jejich školách nebo kostelech, a také pokud jejich rodiče nebo sousedé nejednají v souladu s režimem. Zatímco chlapci se účastnili vojenského výcviku, aby se připravili jako budoucí bojovníci a vojáci pro válku, dívky se připravovaly na budoucnost manželek a matek. Svaz německých dívek kladl důraz na skupinovou atletiku a moderní gymnastiku, kterou německé zdravotní úřady považovaly za méně namáhavou pro ženské tělo a lépe připravující na mateřství. Aktivity také sloužily k demonstraci hodnoty společné práce. Svaz cvičil dívky v péči o domácnost a rodinu a dívky se učily dovednostem, jako je šití, ošetřování, vaření a domácí práce. V roce 1936 se členství v nacistických mládežnických skupinách stalo povinným pro všechny chlapce a dívky ve věku od 10 do 17 let. I školy hrály důležitou roli při šíření nacistických myšlenek mezi německou mládeží. Od prvních dnů ve škole byly německé děti zasvěcovány kultu Adolfa Hitlera a jeho portrét byl běžnou součástí všech tříd.
Zatímco cenzoři z výuky některé knihy vyřadili, němečtí pedagogové zavedli nové učebnice, které žáky učili lásce k Hitlerovi, poslušnosti vůči státní moci, militarismu, rasismu a antisemitismu. Jenny Wandě Barkman bylo 17 let, když 1. září 1939 začala druhá světová válka. Nacistické Německo mělo nad Polskem drtivou vojenskou převahu. Německo zahájilo nevyprovokovaný útok za Úsvitu 1. září s předsunutou jednotkou, čítající více než 2000 tanků, kterou doprovázelo téměř 900 bombardérů a přes 400 stíhacích letadel. Celkem Německo do invaze nasadilo 60 divizí a téměř 1,5 milionu mužů. Útok na Polsko ukázal schopnost Německa kombinovat letectvo a obrněnou techniku v novém druhu útočné války. Ve světě se pro úspěšnou německou taktiku, založenou na rychlém postupu, ujal nový termín Blitzkrieg, neboli blesková válka. Velká Británie a Francie si stály za svou garancí polských hranic a 3. září 1939 vyhlásili Německu válku. Polsko se však ocitlo ve válce na dvou frontách, když 17. září vtrhl do Polska od východu Sovětský svaz a spečetil tak jeho osud. Polská vláda ještě téhož dne uprchla ze země. Poslední akceschopná polská jednotka se vzdala 6. října. Po porážce Polska na začátku října 1939 si nacistické Německo a Sovětský svaz rozdělili zemi podle tajného protokolu k Německo-sovětskému paktu o neútočení. Tato dohoda vešla ve známost jako pakt Molotov-Ribbentrop a byla podepsána týden před začátkem druhé světové války 23. srpna 1939 v Moskvě německým ministrem zahraničí Joachimem von Ribbentropem a sovětským ministrem zahraničí Vjačeslavem Molotovem. Demarkační linie vedla podél řeky Bug. V září 1939 zřídili Němci tábor Studhof v zalesněné oblasti západně od Studhofu, města ležícího asi 35 kilometrů východně od Danzichu, dnešního Gdaňsku. Původní tábor, takzvaný starý tábor, byl obehnán plotem s ostnatým drátem a tvořilo jej 8 vězeňských baráků, které vězni postavili v roce 1940. Tábor vznikl v souvislosti s projektem etnických čistek, který zahrnoval likvidaci polských elit, jako byli příslušníci inteligence a náboženští a političtí vůdci. Ještě před válkou Němci vytvořili seznamy lidí, určených k zatčení a nacistické úřady tajně prověřovaly vhodná místa pro zřízení koncentračních táborů v jejich oblasti. Původně, než došlo k masivnímu rozšíření, byl Studhof civilním internačním táborem pod policejním ředitelem Danzichu. V listopadu 1941 se stal takzvaným táborem pracovní výchovy pro politické vězně a osoby obviněné z porušení pracovní kázně, který spravovala SD, německá bezpečnostní policie. Nakonec se v lednu 1942 Studhof stal regulérním koncentračním táborem v pravomoci SS. V roce 1943 byl původní tábor rozšířen o nový. Obsahoval 30 nových baráků a byl obehnán elektrickým plotem s ostnatým drátem. V roce 1943 bylo přistavěno krematorium a plynová komora a v červnu 1944 byl Studhof zahrnut do konečného řešení. Maximální kapacita plynové komory byla 150 osob na jednu popravu. Nakonec se systém studhovských táborů stal rozsáhlou sítí táborů nucených prací. Po celém severním a středním Polsku okupovaném Německem bylo zřízeno 105 pobočních táborů Studhof. Desetitisíce lidí, možná dokonce až 100 tisíc, byly deportovány do tábora Studhof. Vězni byli především nežidovští Poláci. Podmínky v táboře byly kruté. Mnoho vězňů zemřelo při epidemiích tyfu, které tábor zachvátily v zimě 1942 a znovu v roce 1944. Ti, které dozorci SS vyhodnotili jako příliš slabé nebo nemocné na práci, byli usmrceni v plynové komoře. Zabíjení plynem Cyklon B začalo v červnu 1944. 4000 vězňů, včetně židovských žen a dětí, bylo před evakuací tábora zabito v plynové komoře. Táboroví lékaři také na ošetřovně zabíjeli nemocné nebo zraněné vězně smrtícími injekcemi fenolu.
Více než 60 tisíc lidí zemřelo v koncentračním táboře Studhof a jeho pobočných táborech. Do roku 1942 byli téměř všichni vězni Poláci. V roce 1944 se počet vězňů značně zvýšil a Židé tvořili významnou část nově příchozích. První skupina 2,5 tisíce židovských vězňů dorazila s Osvětimi v červenci 1944. Celkově bylo s Osvětimi do Studhofu převezeno 23 566 židů, z toho 21 817 žen. Personál tábora tvořili příslušníci SS a po roce 1943 také ukrajinští nacističtí kolaboranti. Jenny Vanda Barkman se stala táborovou dozorkyní v lednu 1944. V červnu téhož roku začali příslušníci SS ve Studhofu povolávat ženy z Danzichu a okolních měst k výcviku na táborové dozorkyně. Důvodem byl jejich velký nedostatek poté, co byl v Bydhošti zřízen ženský pobočný tábor Studhofu s názvem Bromberg Ost. I v drsné realitě studhovského tábora, který byl obzvlášť pověstný sadistickými dozorkyněmi, proslula Barkman svou mimořádnou krutostí. Týrala vězeňkyně a byla známá tím, že je byla, některé až k smrti, buď holýma rukama nebo bičem. Mezi jejími oběťmi byly i děti. Nejenže je byla, ale spolu s jejich matkami je vybírala a posílala do plynové komory, kde byly bez výčitek svědomí zabity. Pro spojení její přitažlivosti a krutosti jí vězni přezdívali krásný přízrak. Evakuace vězňů ze systému táborů Studhofu v severním Polsku začala v lednu 1945. V době zahájení konečné evakuace bylo v těchto táborech téměř 50 tisíc vězňů, z nichž drtivou většinu tvořili Židé. Asi 5 tisíc vězňů z pobočných táborů Studhofu bylo odvedeno na pobřeží Baltského moře, nahnáno do vody a postříleno kulomety. Zbytek vězňů byl odveden směrem na Lauenburg ve východním Německu, ale poté, co byli odříznuti postupujícími sovětskými jednotkami, je Němci donutili vrátit se zpět do Studhofu. Pochodování v krutých zimních podmínkách a vystavení krutému zacházení ze strany dozorců SS vedlo ke smrti tisíců lidí během pochodu. Koncem dubna 1945 byli zbývající vězni odvezeni ze Studhofu po moři, protože Studhof byl zcela obklíčen sovětskými vojsky. Stovky vězňů byly opět nahnány do moře a zastřeleny. Odhaduje se, že během evakuace ze Studhofu a jeho pobočných táborů zemřelo více než 25 tisíc vězňů, tedy každý druhý. Když sovětská vojska 9. května 1945 Studhof osvobodila, našla jen asi 100 vězňů, kterým se podařilo ukrýt během závěrečné evakuace tábora. Celkem Studhofem prošlo asi 100 tisíc vězňů. 60 tisíc z nich zahynulo, dalších 22 tisíc bylo převezeno do jiných koncentračních táborů. V poslední fázi bojů o Danzig se Barkman pokusila uprchnout před postupujícími sovětskými vojsky, ale nakonec byla v květnu 1945 zatčena polskou milicí na nádraží v Danzichu. Při prvním výslechu Jenny prohlásila, že se k Židům chovala vždy slušně a nikdy vězně nešikanovala. Řekla také, že tajně nebohým vězňům pomáhala a dokonce je zachránila před smrtí. Její lži jí však nepomohly uniknout spravedlnosti. Barkman byla souzena v prvním studhovském procesu, který začal 25. dubna 1946. Během svého pobytu ve vězení a soudního procesu se Barkman, která se nijak zvlášť o život nebála, starala spíš o svůj zevnějšek. Nosila stylové oblečení a každý den jiný účes a údajně flirtovala s vězeňskými dozorci. Ona i její bývalé kolegyně se prý během procesu chovali drze, chichotali se a žertovali. Po skončení procesu 31. května bylo 11 obžalovaných usvědčených ze zločinů proti lidskosti odsouzeno k trestu smrti oběšením. Mezi nimi bylo 5 žen. Zatímco 4 z nich, Wanda Klaff, Gerda Steinhoff, Elizabeth Becker a Eva Paradis, plakali a prosili o život, jediná Jenny Vanda Barkman zůstala klidná. Poté, co byla shledána vinou, pouze poznamenala, život je opravdu radost a potěšení jsou obvykle krátká. Její poprava byla veřejná a stala se divadlem hrůzy, které bylo zaznamenáno oficiálními fotografy tisku.
Po druhé světové válce byly v Polsku vykonány pouze tři veřejné popravy válečných zločinců. Jedna z nich se konala na vrchu biskupia Gurka u Gdaňsku, bývalého Dancichu. Když bylo 4. července 1946 na Šibenici oběšeno 11 nacistických zločinců z koncentračního tábora Stutthof, včetně 24-leté Jenny van de Barkman, přihlíželo tomu 200 000 lidí. Toho dne zažil vrch biskupia Gurka skutečné obléhání. Tři dny předtím noviny informovaly o datu popravy. Pracoviště vyhlásila den volna a zajistila zaměstnancům dopravu na akci. Každý se mohl přijít podívat na popravu. Bezpečnostní složky se obávaly, že by každou chvíli mohlo dojít k lynči a milice a armáda měly potíže s kontrolou obrovského davu. 4. července bylo velmi teplo a slunce svítilo. Přesně v 17 hodin přivezlo 11 otevřených nákladních aut vězně na popraviště. Ruce a nohy měly svázané provazy. Na plošině každého z 11 nákladních aut stál jeden odsouzenec, celkem 6 mužů a 5 žen. Nákladní vozy zacouvaly pod šibenice a odsouzenci se museli postavit na konec plošiny nebo na židle, na kterých seděli. Bývalí studhovští vězni oblečení do pruhovaných uniform se dobrovolně přihlásili jako kati a odsouzeným navlékli na krk jednoduchou smyčku z provazu. Poprava byla naplánována tak, aby poté, co každý nákladák vyjede vpřed, zůstalo 11 odsouzenců viset a jejich těla nespadla z příliš velké výšky. Díky tomu jim oprátky nezlomí vaz a nespůsobí okamžitou smrt. Tato metoda takzvaného krátkého schozu měla za následek trýznivou smrt uškrcením pro každého ze zločinců a trvala dlouhých 10 až 20 minut. Když řidič prvního náklaďáku vezoucí Johana Paulse, bývalého velitele stráží ve Stutthofu, nastartoval motor a pomalu se rozjel vpřed, Pauls, než se smekl z plošiny a skončil zavěšený na laně, stačil vykřiknout Heil Hitler. Odpovědí mu byly urážky z davu. Když Paulsovo tělo znehybnělo, rozjel se další náklaďák a další zločinec zahájil to, co přítomní na popravě popsali jako tanec na laně. Jak se každý náklaďák posouval vpřed, měli ostatní odsouzení možnost dobře si prohlédnout, co je v příštích chvílích čeká. Poté, co se jednomu z řidičů kamionu několikrát nepodařilo nastartovat motor, bývalý vězeň Stutthofu odsouzeného schodil z plošiny. Dav mával a lidé křičeli: za naše muže, za naše děti. Když zemřel poslední odsouzenec, bezpečnostní složky pustili dav k šibenici. Lidé z těl strhávali knoflíky a kusy oblečení, do mrtvol kopali a mlátili je holýma rukama. Shromáždění lidé byli poté zahnáni a těla byla sejmuta ze šibenic. Po popravě se proslýchalo, že jakmile bylo tělo Barkman zpopelněno, byl její popel odvezen do Hamburku a vysypán do záchodu v bytě, kde se narodila. Nebyla to ale pravda. Těla popravených byla převezena na lékařskou univerzitu v Gdaňsku, kde byla použita jako učební pomůcka při výuce anatomie. Pro Jenny van de Barkman nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.